Otče, tíží mne hrozné tajemství. Já vím, kdo způsobil všechno to zlo. Vím, kdo zabil všechny ty lidi. Už nemůžu dál nést toto břímě sám. Proto se vám teď vzpomínám. Viděl jsem ho, když se tiše plížil nocí pod rouškou tmy. Jeho dlaně byly celé od krve. Hrozný pohled. Rychle jsem se schoval, aby mě nezahlédl. Když jsem jen krátce pohleděl do jeho tváře, ustrnul se hrůzou. Výraz v jeho očích mám stále před sebou. Celou tu dobu jsem mlčel. Nemohl jsem to nikomu říct. Bez tak by mi nikdo nevěřil. Ani já bych tomu nevěřil, kdybych nespatřil jeho tvář na vlastní oči. Bojím se vyslovit jeho jméno, otče. Mluvte. Vím, že ďábel má mnoho podob, mnoho tváří. Tu noc jsem viděl jednu z nich. Tvář pána z Black Mirror, nejmladšího z rodu, Samuela Gordona. To musí být vlastně. Prach má tedy černý vlas. Ty říkal, že ho nezabil, že ho nezabil, to říkal. Říkal, že ví, kdo ho zabil, že to ví. Z krve tvé krve povstanou další tvého jména, kteří ponesou mé prokletí. Následník tvůj získá pět duší pěti smrtelných, které přivedou mou zlobu svět k životu. Nebude nikoho, kdo by nezastal. Odpusť mi, pane, mé hříchy a dej mi sílu pokračovat. Dej mi sílu postavit se zlu a zničit kletbu, která se od nepaměti vznáší nad mým rodem. Dej mi sílu, pane. Amen. Z tichých prostor svátosti kostela vede pouze jediná cesta. Musím sestoupit do hlubin katakomb a zničit zdroj zla, který ovládl mou duši. Nějaké zvláštní symboly soustředěné do kruhu? Celé podzemí mělo v minulosti určitě jiný účel, než jenom zadržovat vodu. Ty symboly dovedly mě až sem.
katakomby, o kterých mluvila Markusova kronika. Tísní se mi svírá hrdlo. Nevím, co nápis znamená. Možná varuje před vstupem. Netvor vytesaný do kamene. Velká svíce. Podívám se. Nějaké zvláštní symbol celé podzemí mělo. Ty symboly dovedly mě až sem. Katakomby, o kterých mluvila Markusova kronika. Tísní se mi svírá hrdlo. Nejspíš by se rozpadly, kdybych do nich jen strčil. Tudy se dál nedostanu. Malý otvor ve zdi.
se dál nedostanu. Nevím, komu patřil. V dálce jsem něco zaslechl. Nejdou otevřít. Není na nich žádný zámek. Něco tam chybí. Mapa labirintu. Thank you.
místo. Rituální dýka. Na ostří je zaschlá krev. Sobra malior im ibute. Amena vei busadire, amena vax sodocare. Takový je konec mého příběhu. Vždy jsem se bál, že mě má minulost dostihne a obrátí na mne svou temnou tvář. Má duše zčernala hříchy, jež nemůžu odčinit. Zlo má mnoho tváří, mnoho podob. Teď již vím, že minulost mi byla odvráceným zrcadlem mé duše. Není soudce, jenž by soudil, jen já sám.